Ahoj, vítám vás u nového dílu Let's Play z hry Euro Truck Simulator 2. Právě se nacházíme ve Velké Británii, v Shelbyville a vezeme stěnové panely tady do Newcastle. Tak, cesta bude trvat chvíli, takže jestli to půjde dobře, tak bych mohl natáčet celou cestu. Tak. Podíváme se jenom předběžně na mapu, kudy máme jet. Zatím to vypneme. To je takový nezvyklý, že jdete po té Anglii, tam je všechno naopak, ty cesty a tak. Jsem si ještě na to nezvyk pořádně. Omlouvám se za tu kvalitu, ale když to dám do vyšší kvality, tak prostě mi to špatně natáčí, takže to musím nechat v téhle špatné kvalitě. Aby byly dobré záběry, aby to moc nelagovalo, co říká. Tak máme červenou, zastavíme. Tak, doufám, že to dovezeme co nejdřív a bez poškození. Máme co nejvíc penízků. Jestli se vám minulé video líbilo a po případě i tohle se vám bude líbit, tak určitě zanechte like. V případě i nějaký komentář by se mi tam hodil, nějaký rozumný. A když tak napíšte, co mám zlepšit, ještě pořád je to zlepšovat určitě. Si myslím, že to je hodně, že takový dobrý v tom nejsem. Je pro začáteční, nějaký amatér. A zelená. Jeden. Promiňte za ty lagy fakt, protože nevím, co s tím mám, s tím frapsem. Najednou mi to začíná lagovat. Dožít. Ajajaj. A vidíte, chvilka na pozornosti a mi to stojí 400. To je dneska srdce. Hejte, hejte. Děvčata. Dědovi. Já se tady vezu pěkně auta a já vezu nějaké posrané panely. Teď vzal autíčka, jedno bych si nechal, přistavil se domů, jedno, zbytek bych ho věc. Tak tomu se asi nějak nechce, tak ho objedeme. Asi má krámy nebo co. Tak a jen, jak to zvedeme. A vypadá to, že bude pršet, takže bude zase o něco horší cesta, jak se tak říká. A kam vlastně máme teď, ani nevím. A jo, už prší. A máme je doleva. Už padej, jdeš. Tak. No, už to začíná. Začíná se pršet. Co se počasí. To by se bodlo i v té České republice, aby tak pořádně zapršelo, teď tam samé vedra. Jde to také naprd. Proto je kolon zimní. A jeden máme zelenou. Tak vyrážíme zpátky na cesty. Tak co s tím je, to furt tak laguje. To bylo předtím ještě dobré, v tom předchozím videu, kde nalagovalo. Sakra, nevím co s tím, doufám, že nic, abych mohl natáčet dál. No, to je hrozné. Se omlouvám. Máme 30. Pak napište, co se dá zlepšit. Ale prosím, nepište už, ať zlepším kvalitu nebo takového, protože to je pak hrozné. Se laguje ještě víc než teď a to se mi už vůbec hrát. To je už normální. Tak už tady máme zrychlení. Na kolik? Na 60, tak to zrychlí na 60. A jeden jako zmeny. Tak dále, ze strany lagy.
to vysoru. Se nedá vám to dívat, že? Rád bych vám točil pěkné videa, ale nemám k tomu ani prostředky, jakože noťas. Takže to nemám ani takovou dobrou grafiku. Prostě nic. Teď asi nahoru, že? Jsem nechtěl. Já teď nahoru. Já nic rovně. Uvidíme, kam se dostaneme, no. Kolik nám ještě zbývá? 175 km, jo, sakra, to je moc. Teď se nám bude chtít spínkat za 6 hodin, jo, tak to tam dojedeme v klidu. Takže, tady to někde střihnu asi, a jak tam budu, tak vás budu pokračovat. Zatím, čus. Tak nazdar, jsme tady. No. Tak nazdar, jsme tady zpátky. Už skoro budeme v tom, jak se to jmenovalo, Newcastle. Ještě pár kilometrů a už tam budeme, takže doufám, že se tam těšíte se mnou. Budeme odbočovat, musím říct z dálnice vlastně. Někdo brzdí provoz, tak pojedeme pomalý, no. Teď jenom vezmeme nějaký náklad. A zase ty lagy. To nechápu, vždycky mi to najednou skočí pod 10 fps. Vždycky to na 20, někdy víš, 20-30 fps. A najednou mi to skočí na pod 10. To nechápu, proč mi to tak dělá. Jestli s tím někdo máte zkušenost, tak prosím řekněte. Nebo napište do komentu, co s tím můžu dělat nebo něco takového. Na minulém videu mi to ještě neblblo, to bylo ještě dobré, ale to až teď všechno začalo. Taky pěkný sjezd. Tak pěkně najezd tím kamionem, ještě si to nabouráme. To bych nechtěl. Zatím to nemám poškozené. To mám jen vlastně ten tahač, ale ten už je dlouho poškozený, teď se nepočítá ani. Newcastle, rovně. Tak už tam budeme, děcka. Jenom se to omrknem. Dobře, furt rovně. Tak to berem. Já, tak, vidíte, teď mám 20 fps a jede to v pohodě. Nic to nedělá. Pěkně to je. Teď zase kleslo. Já to nechápu, proč mi to dělá. Tak to je asi dobré. No, tak musíme zpomalit trošičku. Jestli se tu kope nebo cosi. Tak radši pomalej. Nechceme, aby někdo přišel úrazu přece. S takovým nejsme. Však neznáte. No, neznáte zatím. Do prdele. Fraps posrat. No, musím, že jsem tak zprostý a začínáme to fakt srát. Že to se nedá takhle hrát ani. Jakože hrát by se možná dalo, ale natáčet se tak vůbec nedá. Když jsem se dal na ty kamiony, tak jsem se dal na ně kvůli toho, že se mi to tak nelagovalo. Ale teď, jak natačím tohle video, tak to se začalo slagovat. Nechápu, proč to dělá, ale předtím to bylo v pohodě. Tak, kruhle jsme projeli pěkně. A tady by někdy měla být ta firma slavná. A sakra, tak špatně jsme asi odbočili. Tady otočíme a pojedeme zpátky. Zase máme červenou, tak už je tam zelená, tak teď si najedeme. Tak teď si tak otočíme, protože nám to vyjde, to otáčení. A jo, vyšlo nám to. To je hlavní, že to vyšlo, jsem potřeboval. Teď kurno se tam najíždí, mě zajímalo. Jo, to je tam,
Sakra, jsem to asi o dost přeladil. A jsem to nějaká ulice, tak to je odbočka. Tak to jo, teda. Jsem se zase spletl, no. Sakra. Omlouvám se, já tak. Zavazila, jsem si nevšiml. Tak jsme tady nějaké stanoviště, jsme, staveniště jsme to dovezli. Tak. Co za to máme? Tak si vybereme novou zakázku rovnou. Jsou tu nejdražší, 20 tisíc, no, tak je dost, odkaď kam. Zase budu muset přijet. Až taky kus, tak to se nechce. To je ještě dál. Tak asi si vezmeme tohle. Tak. A tohle už bude v dalším videu, takže tohle je pro dnešek všechno. Mějte se. Pokud se vám to líbilo, lajkujte, odebírejte, komentujte a nazdar teda.